Jsme Zdenek a Petra. Cestujeme v obytné dodávce a v létě jsme si splnili velký sen. Vydali jsme se do větrného Dánska, po pár dnech jsme se přesunuli do Švédska a jako další destinace jsme zvolili Itálii. V minulém videu jsme si hráli na Robinsony a dnes vás vezmeme na další krásná místa. Vítejte u nového videa. My se vám hlásíme ještě ze starého místa, které se nám líbilo natolik, že jsme tady nějakou dobu zůstali. No a protože potřebujeme dobít baterky a taky bychom potřebovali vyprat, tak se dneska přemístíme do kempu. Denda nám postavil v kempu bejvák. Nazdár. No a věsíme houpací síť po druhé. Bojíš se? Já se bojím za tebe. Já to mám spočítaný. Počkej, že ti něco chybí. Naše velké praní. Co mi to sežralo 3 eura, přišel pán, trošku do toho pomlátil a už to jede, tak snad nám toto prádlo nesežere teda. Miláčku, ale ty jsi vybral... něco, jak uletí kolo nebo něco. Miláčku, ale ty jsi vybral Itálii. To fakt... Tady je konec světa, ty vole. Tady nikdo nejde, když jde někoho. Přeplněném kempu, ale odpočinuli jsme si a dneska máme v plánu starobylé město Spelo v provincii Perugia. Takhle pivo ještě neviděla. Taky. To
A zkoukáš nám, jak se pije pivo v Itálii. Ale ku podivu je chuťově dobrý. Tak jsme si chtěli dát ze Zdendou těstoviny a la carbonara, ale bylo nám řečeno, že to je s kaviárem, no tak jsme si dali těstoviny s lanýžem. Naše poprvé, já jsem zvědavá, jak to bude chutnat. A máme k tomu krásný výhled. Tak jsme si prošli uličky, dali jsme si první těstoviny s lanýžem v životě, spláchli jsme to osvěžujícím pivem a jako dezert jsme si dali místní zmrzlinu. No a teď už pojedeme na místo přespání a dneska nás čeká příroda a výhled. Jinak tady začíná už taková ta hlavní atrakce, ta hlavní historická část. Tady má to takhle obejdete. No a parkoviště je hned tady kousek, takže 3 minutky a jste tam. Tysínkou, že dobře. Jsme se šli ještě před spaním skladit. Ty jsou 40. A pak se to vyjdeme zase zpátky nahoru. Takže teď se koupeme tady a spát budeme tam nahoře. Potom, co jsme si ochladili nervy, což bylo potřeba, protože ta cesta nahoru na vyhlídku byla šílená, tak se vydáváme zpátky. Jedeme teda trochu lepší cestou a budeme spát teda na místě, odkud se budeme dívat na jezero, kde jsme se právě teď vykoupali. Dobré ráno, dneska jsme spali na nádherném místě, kde nám teda dost foukalo, ale koukejte ten výhled. Na místo jsme viděli, že tady každý čepuje vody, tak si jdeme zkusit se na tom tak zvláštního. Obyčejná voda. Dneska na trochu městském parkovišti, ale máme výhled na moře. No a já jdu pracovat, takže buď se vám ozveme ještě dneska po práci, anebo až zítra.
Stacy, proč jsi tak roztomilá? Proč jsi tak roztomilá? Čo? Jinak takhle vypadá taky často realita van lifeu. Já pracuji, Zdenda stahuje fotky a videa. Tady máme bordel. A k tomu máme výhled. Tak jsme se konečně po těch tropických dnech dočkali deště. Jsme sice chtěli bouřku, ale ne až takovou. A máme po výhledu. Opatrně. Zenda mě zachránil. Přinesl mi zpátky botu.